Že... Ale to vaše odhodlání, že se nebudete účastnit výboru, stále platí? Já bych se nechtěl zúčastnit takových těch zasedání pro zasedání. To se děje, že mnoho poslanců jenom tak se tam jede zapsat na prezenční listinu na nějaké absolutně nezajímavé jednání, zasedání a účelem toho zápisu je jenom, že budou pobírat diety za ten konkrétní den. Takže to já nehodlám dělat, nehodlám tam ztrácet zbytečně čas nebo se jezdit někam zapisovat a když to bude nezajímavé setkání, které k ničemu nepovede, tak tam nepojedu. No a pokud to bude setkání, ve kterém bude šance prosadit něco z těch našich myšlenek, tak tam budu jako lev bojovat. Jenom hlasovat, že zrovna takové setkání bude. No to bude poznám podle toho, k čemu to dané zasedání bude svolané, pochopitelně. Vy jste před volbami říkal nebo sliboval, že budete jiný europoslanec. To jste myslel tím právě to, že tam nebudete při těch jednáních výborů a podobně? Nebo to, ta jinakost bude v něčem jiném? Tak musel byste mě připomenout kontext, abych si rozpomněl v té záplavě rozhovoru, co to mělo být. Že budete jiný, v uvozovkách jiný europoslanec, než jsou běžní europoslanci. No, je to i tím, že se tam nemíním stěhovat. Já totiž mám pocit, že ten, kdo se odstěhuje do Bruselu jako europoslanec a pak jenom pendluje mezi Štrasburkem a Bruselem, že se z něho stane jakýsi, použil jsem někde obrat, bruseločlověk, který najednou přirozeně ztratí kontakt s tou svojí původní realitou a myslím si, že potom už není schopen zastupovat svoje voliče. Já vám dám příklad. Když bych moc často tam jezdil v Bruselu, do Bruselu a mezi Bruselem a Štrasburkem, tak by mě najednou začalo štvát, že mě v peněžence tíží eura, že se mi tam míchají s korunami a najednou by se ze mě stal člověk, který by začal chtít euro třeba. Jo. Tak